Muž sedící tiše a zádumčivě na břehu rybníka je předobrazem jednoho z nejtypičtějších koníčků u nás. Tomuto tichému hobby propadlo mnoho mužů i v obci Bulhary. Tam si ale rybáři uvědomili i to, že pro jejich partnerky není jednoduché mít manžela či druha neustále pryč. Vymysleli si pro ně poděkování ve formě závodů, které se letos uskutečnili 4. červnovou sobotu. Můj předchůdce před 15 rokama vymyslel něco takového, že to uděláme za odměnu našim manželkám, že mají s náma takovou trpělivost a to, a vlastně už to pokračuje 15. ročník. Rybníček u vesnice tak jednou ročně obsadí ženy, často doprovázené svými druhy. Není ani tak důležité, co uloví. Především tráví čas společně a muži dbají na to, aby si jejich partnerky tuto příležitost užili. My se o ně postaráme, poděkujeme, to znamená dostanou najíst, napít a dostanou i každá žena nebo rybářka dostane nebo nerybářka dostane nějakou cenu. To znamená, že my se snažíme, aby jsme tak to nějak obnovili tradici, že to nejde jenom o rybářské závody nějakých žen, ale je to tak všeobecně bráno, že můžou se zúčastnit tady této akce všechny ženy. Je to recesní závod, je to jenom pro zábavu a nehraje se vyloženě na to, kdo tady vyhraje. Snad byla ten den příroda proti, ale ryby nebrali. Občas se sice podařilo něco z vody vytáhnout, ale větší kousky jako by se někde schovávaly. No, chytla jsem o goše a zatím všetci. Ještě, ale že jsou tady velké ryby, tak zatím to nebere. Nevím dneska. A myslíte si, že to je počasím nebo čím? Ne, to není počasím. Nevím, proč to nebere. Když tady třeba býváte i v minulých letech, tak se vám tady podařilo co ulovit pěkného? No, kaprál, nevím, jak byl velký, protože jsem byla první, druhá a i třetí, já jich mám 7 doma. My jsme, nechci říct tajně, ale my jsme sem dali i nějaké větší ryby, aby ty naše ženy ulovily nějakou větší rybu, tak myslím, že máme tam nějaké, no máme hodně karásků chytlých zatím tam, co kontrolují, tak mají tam, myslím, ale už 10 karásků, máme tam pěkné olínka, ale zatím ten kapřík nechce zabrat, no, ale já si myslím, že ještě je čas do těch 7 hodin, že se podaří něco ulovit. Připravit akci i pro nerybářky je možné díky tomu, že Bulhary mají k dispozici kromě revírních vod i tento výcvikový rybníček sloužící mládeži. Tento rybníček, to není revír, jo, není to revírní voda, proto to tím ženám tady můžeme udělat. Jo, jinak v revíru bychom to nemohli si dovolit. Jo. Takže toto není revírní voda, toto slouží pro výuku mládeže. Jo, tady se učí děcka nahazovat, jak zacházet s rybou, jo, a tak dál. V počátcích této pěkné tradice se účastnilo až 40 žen a břeh tak býval doslova obsýpaný. Letos si ovšem přišlo či přijelo zarybařit jen 14 žen. Nešlo ale jen o manželky místních členů spolku. Pravidelně se dostavují i ženy z okolí.